Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se v Činkáren Čambal v Bratislavě na Bikini Fitness Campu a vedle mě stojí Lucia a Růženka. Holky, jak jste si užili Bikini Fitness víkend? Bolo to super, bolo to zábavné, bolo to plné programu, ktorý sa mi páčil, zaujímavých ľudí, ktorých som spoznala, super. A pro tebe to byla legrace, asi si vůbec nezamakala, nebo to přece jenom někde byla dřina? Určitě ten posing, mám svalovicu na celém těle, myslím, že i na maličkoch, na prstoch, na nohách všade, takže spojilo se příjemné s užitočným. Jak to vnímáš ty? Bylo to krásné, akorát trošičku moc krátké. Já bych to udělala třeba delší, aby jsme si to víc mohli užít, víc tady poznat ty lidi a tak. Týždeň. Minimálně. Nebo měsíc. Kolik se z toho vlastně teda naučila? Protože ty za sebou ještě soutěže nemáš, předpokládám. Jednou jsem závodila a myslím si, že opakování nikdy nikomu neuškodí, takže... Jakou jednu věc se naučila a myslela jsi třeba, že už to zvládáš? Pozvání. A jak seš na tom ty? Určitě deficit v tom pozvání, v prejave, v sebavedomí, v sebavedomom prejave. Jak jste na tom holky s chůzí? Protože já se přiznám, že jsem ještě chůzi na podpatkách neskoušel, takže mě by to asi nešlo. Jak to zvládáte vy? Prekvapivo jsem se naučila, že to má svoje pravidla, zakonitosti, které tam je to vlastně jistý typ techniky, nové věci. Normální podpatky jsou v pořádku, ale tyhle ty pozovací podpatky je něco úplně jiného, takže opět úplně od začátku a to. Učil jste se tady něco i o tréninku, výživě? Naučili jste se i v tomto směru něco nového? Určitě to bylo obohacující, naučila jsem se vlastně to, co funguje na ženy skôr, co funguje na mužov, aký je tam, aký to má hormonální efekt. No, taky nějak tak, že nemusíme dělat méně opakování s většíma váhama, ale naopak víc opakování a teď jdeme ještě na trénink nohou. Takže už teďka vyzkoušíte ty nové věci, co jste se naučili tady v krásný posilovně u Mariana Čambala, je to tak? Ano, těším se, že budeme mít další svalovicu. Přesně tak. Ty máš taky svalovicu v končekách prstů na nohách? No, od dneška už ano. Super, tak děkuji za rozhovor holky a užijte si trénink. Děkujeme. Děkujeme.